Ho'oponopono je stará havajská technika z jejíž názvu Ho'o, tedy příčina, a Ponopono, dokonalost, vyplývá, že jde o techniku poznání sebe sama, o vytváření hojnosti, dobrého zdraví a míru v nás samých. Tato technika vás naučí mít rád nebo také milovat, a to hlavní přijímat zodpovědnost za své činy a za vše, co se vám v životě přihodí. Určitě to nebude snadné, tedy alespoň zpočátku, ale uvidíte sami, že postupem času se dostaví vnitřní klid a pohoda a do vašich rozhodujících činů se vlije ta správná energie. Z dohledatelných zdrojů dokonce vyplývá, že tato technika vyléčila kompletně jednu psychiatrickou léčebnu, a to jen díky tomu, že zdejší pacienti praktikovali Ho'oponopono. Jak tedy začít? Základními formulkami, kterými se řídí nesčetní obdivovatelé této techniky, jsou obyčejná slůvka s neobyčejným nábojem, jako jsou miluji tě, je mi to líto, odpust mi, prosím a děkuji. Už pouhé opakování těchto slov má mít za cíl vymítit destruktivní a chybné vzorce našeho myšlení. Jakmile totiž napravíme špatný vzorec v naší mysli, tak zkrátka a jednoduše zmizí. Dál bychom měli převzít 100% zodpovědnost nad tím, co děláme každý den, jaká rozhodnutí činíme a také k jakému cíli chceme dojít. To, co nás ničí na fyzické úrovni, je totiž přímo spjaté s naší psychikou, ať už jde o děti, o práci, naše zdraví anebo nepříznivou finanční situaci. Nahleněte do své mysli a do svého nitra a uvědomte si, jaké nejčastější věty říkáte. Jsou negativní nebo jsou po většinu času neutrální? Pak tedy na nic nečekejte a začněte čistit a směřovat svůj život na tu správnou pomyslnou cestu. Co to tedy znamená v praxi? Představte si tuto situaci. Stane se vám něco nemilého a vy se začnete utápět v negaci. A to je přesně ten moment, kdy byste si měli říct dost. Teď naopak začněte na všechny strany vysílat v duchu pozitivní myšlenky, protože přesně to vám pomůže. A když vám třeba vynadá nadřízený, myslete na to hezké a vysílejte v duchu směrem k němu pozitiva, ne negativa. Sklidníte se totiž nejen vy, ale mentální a energetickou cestou třeba i on. Důležité je se nenechat rozházet. Opakujte si v duchu ta kouzelná slova, vaši novou mantru. Miluji tě, je mi to líto, odpust mi, prosím, děkuji. A nasaďte je pokaždé, když vám nebude dobře, nebo v okamžiku, kdy budete mít pocit, že vám někdo ublížil. A prociťujte je, myslete je upřímně. Nic se vám totiž podle učení Ho'oponopono v životě neděje náhodně. A přesně to samé si musíte uvědomit i vy. Pravidelně tedy čistěte své myšlenky a výsledky se časem určitě dostaví. Na závěr bych rád připomenul, že pokud lpíme na své představě a přitom jen nečinně čekáme, až se naše představa zhmotní sama, výsledek se nikdy nedostaví. Vytrvejte, buďte aktivní, udržte si, i když je to někdy těžké, optimismus, protože úspěch, zdraví i láska nepřicházejí sami. Tomu pomyslnému zákonu přitažlivosti musíme také pomoci vlastní aktivitou, očistou mysli a důrazem na dokončení cíle. I Murphyho zákony říkají, že to, co nám nejvíc chybí a na čem nejvíce lpíme, ale nic pro to neděláme, zkrátka a jistě nepřijde. Vše se začne měnit až od okamžiku, kdy přesvědčíme svou mysl, že už se tak děje a že máme všeho, příležitostí i stavebních kamenů dostatek. Teprve tehdy se na vás začnou valit pozitiva ze všech stran. Nezapomínejte tedy na to, že trpělivost přináší růže. Všem, kdo se nad tímto tématem zamysleli, moc přeji, aby našli svou cestu a vyšlo jim to, po čem touží. Zákon přitažlivosti totiž opravdu funguje a pokud každý den do svého života navíc zapojíme i kouzelnou formulku Ho'oponopono, miluji tě, je mi to líto, odpust mi, prosím a děkuji, velmi brzy zjistíte, jak úžasně se vám mění život. Já vám děkuji moc za váš čas a doufám, že se vám naše video líbilo. Pokud ano, prosím, zanechte palec nahoru nebo odběr či sdílení. Mějte se krásně.